Promluv, prosím, Inisi. Proč? Díky! Proč vás je tady tolik v té skupině, ty kráso? Já nevím, jako, když volám si... Nás poslal skoro všichni lidi, který znal. Jako já nevím, ale když volám s youtuberem, mi se to docela líbí, víš? Aha. Tak to je dobrý. Takže tě otravuju, ale už tím konečně mám natočenýho. No, super. To budeš dávat na YouTube nebo co? Jo, budu to dávat na YouTube. Vy to potom počli, jo? Tak to pošli. Jo, pošlu to Froximu. Jo. Jo, tak to jako, ten je taky... To je tvůj kámoš? Jo, budu tvůj kamoš. Ale ne, ten Froxy je tvůj kámoš. Jo, je. Ne, Froxy. No, Proxy taky, Froxy. Froxy, znáš jo? Jo, znám. No, tak ten taky mi pořád volá. Tak Hele. už trvat nebudu. Ne, v pohodě, já jsem zase mažák zatím čus. To je čus. Tak lidi, to jsem volal s Froxym.